dýky, zvlášť ty krásně provedený, jako to umí Cold Steel nebo třeba Sok, mají nějakou uhrančivou moc a sílu, protože člověka doslova zblbnou. Strašně má člověk pocit, že takovej už potřebuje. No a pak ejhle, když ho máte, jdete do lesa a chcete zatlačit z vrchu na hranu nebo něco jiného, tak zjistíte, že ta dýka zase až tak praktická není, že je spíš nepraktická, ale nedá se upřít, že jsou nádherný. A jako pokud by mělo dojít k nějakému podání, tak rozhodně ta dýka je úplně ideální, protože tohle vám projde čímkoliv, kdykoliv a zcela snadno. Myslím si, že dýka téhle velikosti a tohohle vzhledu by odstrašila 95% možných útočníků. Spoléhat se na to samozřejmě nedá.